Dobré ráno, Raníčko, já vás zdravím u ranního videa. Moc vás nevidím, ale to nevadí. A jdeme na další ranní rutinu. Tentokrát používám Antipods vitamin C čistící gel. Je výborný, i cena výkon, super. Mě nevysušuje, ale třeba taková Verča Friedrichová mi říkala, že ji vysušuje. Tak bacha na to, nikomu to dobře třeba dělat nemusí. Mě teda dělá dobře velmi, já celou tu řadu jejich mám moc ráda. Tak pěkně pročistím pleť, jak vidíte, hodně jsem to zrychlila, protože zkrátka byste tady byli týden u toho. A očistím pěkně namočeným, vyždímaným teplým ručníčkem. Já prostě nemám ráda to umyvadlo, nebo omývat to jenom v umyvadle, protože mi všude teče ta voda a to prostě není nic pro mě. Ve sprše to samozřejmě dělám jenom klasicky vodou. Ještě jednou zopakuju celý postup, ať se všechen ten gel pěkně dostane pryč. A je to takový příjemný probuzení prostě s tím gelem. Tak, očistím a jdeme pokračovat. Vezmu si suchý ručníček, vždycky používám mokrý a suchý. Osuším vždycky jenom na obličej, na nic jiného nepoužívám a vždycky mám jeden na jeden den. No je spotřeba, ale je to potřeba. Tak a tady už je fantastická chrpová voda s tremelou. Od každý den je dar. Tohle jsem dostala na testování ještě než vůbec ta novinka vyšla. Takže proto to nemá ten klasický obal jejich, ale je fantastická. Je to spíš až takový gel a je perfektní. Takže vřele doporučuju a já ho míchám takhle s hyaluronovým sérem právě od každý den je dar, protože může maličko vysušovat. Mě docela vysušuje, takže já právě ve spojení s tou chrpovkou dávám. Je to paráda. Ale ten gel je ještě lepší. Hyaluronový gel. Tak. A teď přemýšlím, co bych si tam tak jako ještě dal na ten obličej, protože potřebuje víc vyživit. A použiju tohleto sérum zelený kaviár od Lovinach. Je úžasný, je z Gratia Natura, určitě víte, že s nima mám spolupráci, kdybyste chtěli, sleva bude pod videem. A je sice noční, ale já, jak víte, já v noci nevyužívám takovýhle séra moc, takže radši klidně přes den. Krásně pleť vyživí, nabuší, obsahuje bakuchy oil, chrolofil z zeleného kaviáru, vitamin C, ceramidy a tak dále. Prostě je to fakt taková pecička a vydrží neskutečně dlouho. A ještě použiju od Lovinách i oční sérum. Je to úžasný takový gelíček, právě že není mastný, což já na ráno fakt nemám ráda mastný krémy pod oči. Je nádherně vyživující, krásně se vstřebává, fantasticky. Já jsem ráda, že mám tohleto malý balení, protože mě to bohatě stačí. Já ho nepoužívám prostě denně. No. A tady už moje pleť krásně vyživená, projasněná. Myslím si, že na můj věk fakt jako pěkná. Jsem moc blízka, jsem rozmazaná, ale co neděláte. Paráda. Tak a teď se pojďme, sice ještě tmávo, nebrzy ráno, ale pojďme se podívat na tu realitku. Tady mám nachystáno na snídaní, že si udělám s sebou. Krása, uklizeno, uklizeno. No, tady jako nic není. Tohle bude mnohem lepší. Koukejte. A ta zasviněná trouba, která je od páry, bohužel, tak to jsem furt odkládala, protože prostě drhnout se mi to teď vůbec nechtělo, jo. No jenže jsem tam včera dala dokynout chleba a je to absolutně všude, takže to mě čeká, teď to nechávám vyschnout, stejně to budu muset uklidit. No a včera odpoledne tady byla úplně dokonale uklizená kuchyň. Ale hele, toto je realita, já už jsem na to neměla jako večer prostě v 10 cílů. A myčka samozřejmě nevyndaná, čistá, umytá, tam je vždycky přes noc. No, nedá se nic dělat, musí to počkat prostě, no. A já to tak nemám ráda, ale hold, realita. Napište mi, jestli taky někdo máte takovou realitu, protože někdy mi přijde, že ty lidi ukazují fakt jenom tu dokonalost, ne někdy, ono je to velice častý, jo. Ukážu vám tu dokonalou kuchyň za sebou a jak oni mají úplně všechno dokonale uklizené. Já vím, že takový lidi jsou, že prostě mají furt dokonale uklizeno. Já to prostě nejsem. A nebo nevím, jestli ty lidi třeba mají, nevím, třeba mají jenom víc chutí, víc energie, nebo prostě mají, nevím, prostě co, ale nedá se nic dělat, no, takže já to vždycky naklidím a prostě během chvíle bordel, ale tohle, no, já vždycky prostě vyndám hned tu myčku a zandám, ale teď ráno není prostor, ani čas, ani chuť, takže se nedá svítit, musí to počkat a víte co, nic se nepo,
Prostě takovej je život. Prostě vůbec se tím nestresujte, nejste sami, i proto vám to tady chci ukázat. Jsem tady veřejně vám to ukážu. Nebudu se schovávat za žádný prostě kousíčky čistý plochy. Ne, toto je realita. Prostě to k tomu patří, tečka, netrapte se tím. Jinak tenhle ten pršut z Peacock Pure, ta novinka z Lidlu, tak vám jdu jenom ukázat, to je fakt děsivý ta tma, že je za prvé opravdu skvělej a za druhý se úplně nádherně ty plátky oddělují od sebe. Jo, tak určitě si máte rádi, tak zkuste. Krása. Já jsem teda musela trošku vybírat, protože já nemám moc rád, že je to tady nějak extra jako vevnitř prorostlý, ale dá se najít, fakt krása. Tak a já si čapnu svoji snídaňku, pěkně si ji zbalím do boxíčku. Beru si takhle k tomu dvě mandarinky a teda ten vynikající kefír od Berchtesgadenland. Mám ho moc ráda a ještě je i otučněný, nebo ne otučněný, je nízkotučný, není otučněný. Takže ono se to občas hodí pro mě ty tuky trošku omezit, protože přece jenom v těch dobrých mléčných produktech je to problém. Kokainko. No a teď už jdeme. Ještě jednou krásné dobré ránko. Já dneska mám takový krásný dopoledne budu mít, protože dneska má trošku krizi naše školka, takže musím malýho vyzvednout po O. A sice jsem se dala za úkol, že po včerejším šurovacím dni budu odpočívat, ale já jsem se rozhodla, že budu odpočívat hlavně psychicky. Takže jsem si řekla, že ráno zajedu, nebo prostě na to dopoledne zajedu do Prahy, do IKEA a dokoupím si, co jsem potřebovala. Protože dneska oni měli nějakou super akci na všechny různý, teď nevím přesně na co to bylo, ale na různý doplňky, na různý takový ty dózy a tak dále, 20%, což je úplně bomba, ale bohužel jenom do dneška. A my jsme plánovali s mou drahou kamarádkou v sobotu, ale já jsem včera večer objevila, že bohužel teda, že to platí jen do dneška a já jsem zjistila, že si potřebuji dokoupit nějaký víčka, který mi chybí, prostě záhadně všechny zmizely, nechápu to. A takže prostě jsem se říkala, že dneska využiju ten čas a zajedu si tam. No a ještě potřebuji něco do bydlika, nějaký takový organizérky, mezi tím je vyprodali, úplně s těma skončili, což mě strašně mrzí, protože já vím, že to opakuju asi tisíckrát a tím bych ještě chtěla říct, strašně moc děkuju za vaše ohlasy, protože chápu, že někoho to absolutně nebaví, že pro někoho je to úplně totál nuda, ale většinou jsou ty ohlasy fakt krásný, protože já někdy věřím, že vám to třeba k něčemu může být i doma nějaký organizační typ, nebo nevím, takže moc děkuju, že vás to prostě baví, protože je logický, že teď je to pro nás číslo jedna, takže prostě ještě pár měsíců to tam to takhle bude prostě. Takže tak, a já jsem ještě původně měla v plánu, že, nebo původně, večer jsem si říkala, že bych zkrátka ráno se sebrala a že bych tam dala i snídani, ale nakonec jsem si říkala, že mě dost bude tlačit čas, protože nebydlím v Praze a než já tam dojedu a tak dále, jsem zpomalený film, takže zkrátka trvá mi všechno 100 let. A tak jsem si říkala, že si prostě udělám snídani sebou a nebudu i riskovat to, že mě to někde prostě neudělá dobře, protože někdy prostě už mám problém s tou stravou někde mimo jako domov, když tam jsou třeba nějaké přidané látky, které mě nedělají dobře. Takže jsem si udělala snídaňku, to si pěkně sním a vyrazím něco se podívat, vemu vás samozřejmě sebou. A vy už pojďte se mnou. Nákupy vás vždycky hrozně baví, tak doufám, že vás budou bavit i tentokrát a že třeba najdete zase nějaký prostě tip nebo něco, co vás inspiruje, i když samozřejmě lepší by bylo nakupovat jenom lokálně, všichni to víme. No, tady už jedno záchodové video. Do vás takhle pozdravit. Ahoj. No a já frčím už do prvního patra.
kde potřebuji hlavně do dětského oddělení a budu se snažit se tam úplně moc nahoře nezdržovat, protože přece jenom můj čas je omezený. Takže vezmu, co potřebuju a poputuju dolů. Tak vzala jsem fixy ve slevě, protože ty určitě vezmu sebou na cestu, tak malý bude mít pak čím psát. Tady tyhle ty kryty beru taky, protože mám doma, jsou fantastický a chci, aby právě zůstaly v dodávce potom, taky ve slevě. Pak tyhle ty skvělý boxy variéra, ty už mám doma v několika provedeních, jsou neskutečně bytelný a pevný a opravdu vydrží všechno, takže ty potřebuju taky dva. Pak jsem objevila vodovky, jedny s takovým boxem a jedny bez. No a objevila jsem takovýhle fantastický neonový se třpitkama. A ty teda šly se mnou domů, bohužel to nebylo s tou miskou, to byly ty druhý. A my zrovna vodovky nemáme, takže malý bude úplně nadšený. Tak, ty jdou se mnou. Pak ještě ty dva košíčky, jak jsem říkala, ty jsem si vzala až cestou naspátek, abych to nemusela nosit. No a tady už mířím pro kafe, který jste mi doporučovali. Ne, to jsem se spletla, to je doza. Kafe je pod tím. A buď mají espresso, pro který právě já jdu, to je tohleto modrý. Je to teda zrnková káva, což víme, že je vždycky lepší než matá. Je lepší si to prostě namlít doma sám. Je za luxusní cenu 99, opět taktéž jí zlevnili. A pak mají případně ještě tohleto hnědý, ale to nebude tak silný. Takže jsem na ně zvědavá a beru espresso. No a tady už se řítím dolů, protože jak všichni víme, tam strávíme nejvíc času, že holky, kluci, nevím, jak to máte vy, ale zkrátka dole já strávím vždycky nejvíc času. Všude možně čučím, koukám, co tam je hezkýho, novýho, zajímavýho a pak se tam proplejtám prostě hodinu někde mezi regálkama, než se dostanu k pokladně, no. Taková ta klasika. Ani ne, protože bych něco potřebovala, ale však to znáte. A hlavně dole je hrozně vždycky koncentrace lidí, takže než to člověk projde, tak to trvá. Tak tady ze mnou mají označený ty slevy, které měly. A já, jak jsem říkala, chci hlavně ty dózy. No a našla jsem tady nějaký nový kořenky, velmi zajímavý a za super ceny, jenom sklo a nerez, tak jsem vám chtěla ukázat. Jestli se třeba někomu nešiknou, mají i takový ten dobrý otočný mechanismus. Teda jsem původně si chtěla koupit do dodávky, že jsou lehký, jenže ono to nahoře je otevřený, nemá to prostě žádný uzávěr, tak to nechci. Pak si beru prkínko, tohle úžasný, velký, bukový za 129 korun a protože mám svoje s Teskomi rozmlácený, to největší, tak si beru tohleto. Pak si beru tady ty vaflový malý ručničky za 59. Jak jsem vám doporučovala, ty takový ty hnědý, tak ty už bohužel neprodávají. Tyhle nemají tak vysokou gramáž, jsou mnohem jako, no, prostě slabší, ale i tak jsou furt dobrý a mně se šiknou samozřejmě ty barvy. Tohle mlíko za mě ovesný nebrat, nemá moc dobrý složení. No a jdeme pro ty dozy, na kterých je právě těch 20% sleva. Já potřebuju takhle víčka hlavně a především jdu pro tyhle silikonový víčka, který jsou naprosto fantastický a neskutečně na té dóze držej. Takže když já pak dělám různý takový ty svoje pomazánky a takovýhle věci, tak mi na to stačí to silikonový, protože podívejte, jo. To je pod tím sklo a takhle to prostě perfektně drží. Úplně bomba. Takže já si samozřejmě beru všechny varianty, hranatý, kulatý a obdélníkový, nebo čtvercový, chápeme se, čtvercový, obdélníkový a kulatý. Pak si beru ještě tyhle ty dózy. Ale nakonec jsem teda vzala velký, protože kulatu já nemám ani jednu téhle velikosti. Já mám kulatý jenom ty vysoký a mám v nich vlastně potraviny ve špajsce. No nebo máte možnost tady toho skleněného víčka, který já mám skoro na všech dózách nebo na hodně dózách právě ve špajsce, co jste viděli. Takže nakonec si beru ty dvě vysoký, ty vyšší a víčka k tomu. Opravdu to jsou za mě jedny úplně z nejdóz, který můžete prostě koupit. Tou jsou variabilitou. A tady konečně
to obdélníkový, je tam jedno, jediný, poslední, teda čtvrcový, pardon, a na to čekám. Tak a tady tyhle ty dozy, já ji kupovala minule za plnou cenu, teď je ve slevě, takže si beru další dvě, protože cokoliv potřebujete, aby bylo takhle v tmavý doze, tak jsou naprosto skvělý. A tyhle kořenky vám jdu ukázat právě ještě jenom jako tip, protože za 12 korun jenom sklo a nerez, si myslím, že to je bomba cena a hodí se do každé domácnosti. Tady už skáču 3,10 m, protože konečně snad po roce, nebo já nevím po jak dlouhý době, naskladněly tyhle ty úžasné nerezové misky, které chci klasicky opět dodávky, jsou neskutečně skladný a neskutečně lehký. A ještě zvažuju tyhle ty mini dozičky, nějaký dipy, něco a nakonec se mi tam nechala. Tady už máme French press, já jsem zvažovala ten malinký si koupit, jestli ho nevzít sebou. Ale pak jsem našla tenhle ten nádherný, jenom ze skla a nerezu. Podívejte se na to. A ještě je dvoustěnej, to je bomba. No ale nakonec jsem ho tam teda taky nechala, ale teda moc se mi líbí. A jak je takhle fakt dvoustěnej, to je pecička, protože jednak je krásný, jednak vydrží to kafe teplý. No a pak jsem ale odešel domů tenhle servírovací stolek, protože za luxus cenu není až tak těžký, je bambusovej. A já hledám už dlouho do bydlika nějaký stolek. Tenhle jsem zvažovala původně i za tu plnou cenu, protože jsem chtěla, doufám, že se mi tam někam šikne, pokud ho nebudu mít kam dát, buď ho nechám v garáži, jako v autě, a pokud ne, tak hod doma. Ale já bych moc chtěla, aby jezdil s náma. A pak se mi hrozně moc líbí tady ten podnos, který je úžasně lehký. Měla bych pro něj 150 milionů využití, ale už stojí 330, tak ten jsem tam taktéž nechala. No a pak vám chci doporučit tuhletu čokoládu za 39 korun v biokvalitě, 60% kaká, takže není až tak moc hořká a je s kávou. No a tady už ty dozičky, mají teď nový zelený, ale bacha na to, ty rozhodně nejsou tak pevný, jsou mnohem měkčí a tam ty původní jsou mnohem lepší. A tady už beru kamarádce košík, který jsem jí slíbila, pak jsem vzala tyhle ty takový jako, nevím, sáčky, nebo jak to nazvat, se zipem, taky do dodávky na takový ty větší boty, třeba co budou někde v kufru auta, tak aby se to tam nezašpinilo. Pak si beru klasicky a notabene ještě v nižší ceně rukavice, protože tohle jsou jedny z mála rukavic, které mi perfektně sednou a hlavně mi i vydržejí, takže já beru tyhle ty M-ka. Pak beru ještě kamarádce deku, co po mně chtěla přikrývku koupit. A ještě jsem jí brala, ty nevím, jestli jsem to někde ukazovala, taky ty variéra boxíky, jenom bílo-zelený. Pak beru taktéž do dodávky tyhle ty dvě rohošky za pro mě nepochopitelných 15 korun, protože to tam prostě potřebujete pořád, abyste to tam měli v nějakým normálním stavu, i třeba být jenom před to. Tady už ukazuju ty boxíky, beru kamarádce. A cílně jsem jela pro teda ten box na kabely, ale on byl v reálu hodně ošklivý a strašně měkký. A našla jsem tenhle, ten je mnohem lepší a je ještě hlavnější. Takže beru ten a je mnohem víc fajn. Prostě jenom ho postavíte ke zdi a schováte do toho všechen ten čurbajs, který pak leží na zemi. Takže ten určitě jede se mnou, to už potřebuji dlouho, dlouho, dlouho. Tak a tohle jsou organizéry, pro který jedu, přesně ty, který potřebuju, a notabene zase za sníženou cenu, tak mám radost, protože jsem je předtím kupovala za tu plnou. A tady ještě beru tyhle ty hodiny, opět za párkaček do dětského domova, protože kamarád nám jedny rozbil a já jsem hledala všechno možné z druhé ruky, ale nenašla jsem nic takhle obyčejného, bílého, jednoduchého a hlavně, aby to nebylo sklo, tak jsem nakonec koupila nový, když jsem chtěla koupit z druhé ruky, ale prostě nenašla jsem. No a samozřejmě nemůžu zapomenout na výprodejový kouteček. Bez toho by člověk nemohl jít domů, aspoň já ne, já to tady prostě miluju. Ale nic jsem tam nekoupila. No a teď už rychle musím frčet, jdu pro malýho. Tak ahoj. Helejte, já vám chci říct ještě jednu takovou myšlenku. Vidíte sami, že to není o tom, že já nakupuju jenom
všechno slow fashion, že vás tady chci nějak moralizovat, nebo že já to teda dělám hodně na Instagramu, tady asi ne úplně tolik, ale na Instagramu to ukazuju často, co prostě dokážou obchody typu Shein nebo Temu nebo tyhle ty, abyste tam nenakupovali, a snažím se vám říct důvody proč. Ale chci vám i zároveň říct, že to není o tom, že já jsem pokrytec a někde tajně si něco někde kupuju, jak vidíte sami, byla jsem teď zrovna v IKEA. A je teda pravda, že do rychlých řetězců já nechodím, do fast fashion, ale i tak se stane, že tam prostě někdy zajdu, nebo že si něco koupím vyloženě konkrétního, co prostě hledám a nemůžu najít někde jinde, notabene vzhledem ke své postavě a tak dále. Tak vám tím jenom chci říct, abyste přemýšleli nad tím, co nakupujete. Že to není jenom o tom, že tady chci moralizovat, že vám chci říct, že prostě je to ta jediná cesta. Jediná cesta je kupovat drahou slow fashion módu. Nejvíc jako pomalý způsob života je používat to, co člověk má, nekupovat nic. A pokud něco potřebuje, tak to koupit z druhé ruky. Já vím, že to není úplně na všech a že všichni to takhle nemají rádi a ani to nevyhledávají, ale já vám to chci prostě říct kvůli tomu, že je i ta cesta, že prostě koupíte něco v nějakém hold takovémhle v obchodě. IKEA taky není jako nějaký super čupr slou obchod, v žádném případě ne, ale zkuste koupit to, co opravdu víte, že použijete, využijete, že to budete používat, že to není prostě nějaká sezónní kravina, která vás přestane za 2 týdny bavit, ale že to je opravdu něco praktického, co budete mít roky a roky. Tak jenom to jsem vám chtěla říct, ne vždycky je to prostě tak jednoduchý, jak to třeba vypadá. A já se snažím hodně věcí kupovat z druhé ruky, jenže ono potom, když si chcete koupit třeba, já nevím, něco právě z IKEA a koupíte každou věc u jiného člověka, tak si tím jako taky moc nepomůžete. Zase zaplatíte strašný ranec za zabalení, za dopravu a tak dál. Tak jenom nad tím přemýšlejte a mějte se hezky. Jdu vám jenom ukázat, že nadšení bylo veliké. A já teda nevím, já se v tom až tak neorientuju, teď už vůbec ne. Tak nevím, jestli jsou běžně k dostání takhle ty zářivý barvy neonový, ale jestli prostě hledáte něco takovýhleho zajímavého a nevšedního, tak vřele doporučuju. Já jsem nakonec vzala jenom ty jednoduchý, protože ty s tou miskou právě nebyly ty neonový. Ale asi můžete koupit jako, nevím, jestli se to dá možná stohovat, že člověk může mít oboje, víte, že nevím. Ale rozhodně jako jsou to velké vodovky a za 129 korun. Jako určitě ano. Nejsou žádný jako netoxický, já jsem i řešila, jako, že bych koupila třeba nějaké netoxické vodovky, ale když jsem našla, tak to byly standardních pár barev a naschledanou. A tohle to je asi, chápete, něco úplně, nevím, jestli to vyleze na to video, jo, ale... Tak ty barvy jsou nádherný, takže určitě doporučuju. Tak si jdu tady přisypat to espresso, co jsem koupala v IKEA. Mimochodem to bylo doporučení od jedné z vás. A teda od jedné, od více z vás, ne od jedné. A docela jsem překvapená, jakože mi připadá, že je docela jako přepražený, se to dá říct, jo? Že je docela hodně tmavý. Tak uvidíme. Jaký bude?